Už nikdy nešahej na nic jinýho než masový koule, OK? Jestli to nebyly ze skokpotu a ty na to šáhneš, tak ti ty ruce uříznu. Já tě zachráně. Proč na něj útočil, kurva? Protože potřebuji masíčko. Vždyť tady je spousta masa v lednici. Aha, není. A já nevím, jestli toho chci poslouchat, kámo. Je tam ještě kuk moc, co mít. A já nemám moc rád rap. Ježíš sakra. Debile! Zasranej! No dobrý, tak tě oživíme znova, no nevadí. Pozdě do toho, jak chceš rálo. Máš nějaký monster meet, hej, máme ještě tady, že? I kurva, to jsou zvuky, ty hej, Hrdina, tady, počkej, já tam berries do toho storu, jo, všechny. A ledy ještě mám, na, čum. A dal jsem ti tam i dragonek, teda další ten, jak se tam říká. Nech si ten krumpáč. Hej, vykrafti si z toho. Hej, potřebujeme vosy, že? Já si žeru tohle, no. Jo, proto ten zvuk, proto ty zvuky, právě mám nízkou sanitu zase. Aha. Tak běž do Fabstaru. Stany je pořád k dispozici, no. Hmm. Potřebujeme druhej krok po to, to asi až... Hrdině se fakt líbí ten červený pták, já chci jiný obar. Ser na ptáka teďka, starý se. Prostě se s tím narodil, tak se s tím smíř, no. Prostě budeš mít červenýho. Oh shit. To je mi jeden, já jdu pro flinty. No, já se potřebuji nažrat hlavně, já už... Masový koule, počkat. To musíš přes mě, všechno, na. Vy. Pojď sem, tě nažeru, a přímo do pusy, jako od maminky. Kvan, nebo chceš jít ještě? Maria. Ještě. Ještě. Mě v tom dešti ubírá, ale ti, za tatínka, pojď sem herdě, za tatínka. Ještě? Nádhera, děkuji. A bude za tetu ještě, nebo ne? Ne, už dobrý. Nakrm Vedryho. Vedry? No a mám pro tebe koule. Dělej, dej mi. Koule do hrdla. Je, tráva. Je, tady vyrostla... Tady vyrostla tráva. Negr nám tam krade jídlo. Je, to chceš masové koule? Jo, dej mi je na cestu. Tak, otevři hrdlo. Dej mi do ruky, nedávej mi je do pusy, do ruky. Do ruky. Do ruky. Děkuji. No, pro víc budu potřebovat poplatky, budou poplatky, kámo. Jenom jedny jsou vždycky zadarmo. Já si uvařím sám potom teda. Ne. Ty vole, co to, kdo to dělá ty zvuky, to jako kdyby mi mrzla obrazovka úplně. Hej, co to bylo? Co to tady někdo žere nějakou tyčinku a ten obal tam šustí, jo, tak něco. Jo, sorry, já mám možná moc tichý mikrofon, teda hlasitej. Ne, to prostě bylo takový zašustění. Herdio, no. Já si prosím tě tu spíru, kterou z něj zebral. No mě spíš dej dva fakty. Oh shit, ripstam. Ne. Ty vole, nemůžu, chápeš, že to je strašně, teď je, tam je to strašně komplikovaný recept. Ty vole, potřebuji do Fabstonu teďka, ale. Fabstam právě odešel. Dej denně spíru, Herdio, denně spíru do prdele. Nedám ti spíru, půjdeš někam trolit. Dej mě tu moji spíru, vole. Nedám ti spíru, půjdeš trolit. Nepatří ti. Ty vole, hoši, komu jebe? Mě jebe právě, říkám, ať je ta spíru, abych to mohl fixnout. Ty vole, spíru nepotřebuješ na to. Potřebuju, vole, abych mě se doplní sanita, když budu mít svoji spíru. Tak si vem tu, co máš na zemi, ty vole. Jo, ty máš 1%, vole, dej mě moji spíru. Herdio. A nechce to je třeba zabít? Já potřebuji, chápeš, že já si to jsem schopen fixnout, když mě dá tu spíru. Děkuji. Děkuji. Miluji tě, Herdio. Nic, ty vole, já mám 26 HP, ani nevím. Kdo má sanity, tak zdrhej. Kdo má, já mám pocit, že jsem já ten s tím sanity. Jo, seš, no, už zmizej. Vykraftěte si ten stun, au. Utíkej, utíkej, prostě utíkej, oni zmizej. Ne, auto atakuje, ser na ně, zbytečně umřeš. Mám 18 životů. Hele, tady vám hážu lana na zem, jakmile najdete klacky, počkej, ještě sítě, jakmile najdete klacky, tak si můžete udělat další stán. Já jdu pro flinty, jdu kopat. Čus. Pak čus. Počkej, pak si ty ten dragon fruit sežral? Ne, ale dívám se, kolik to dává životu. Protože to dává jenom, no, protože dragon fruit nedává životy totiž. Dává. Ale nemoc. Kurva, vypadni ty ptáku zase. Dobrý, no a teďka nemám čím zavít toho ptáka, protože ten spear vyřval. Jakýho? Toho, co tady... Ne, já se ptám jako to nic. O, tady 10 celků na zemi. Kurva, au. Můžeš nechat bej, ty posranej dvojnohej šulíne, no děkuji. Herdin mě zabije, jestli upeču našeho ptáka. Do it. Nebudeme ničit našeho ptáčka pobrat. Ten pták je kamarád. Důležitá věc na to, abychom si rozšířovali ty dragon fruit semena. Já vím, no. A jo, furt, ty bys jenom něco semenil. Jo, ty jsi strašný tryhard, vole. Ne, jako tahle hra je easy, nemusíme to tryhardit. Vůbec jsme už dneska na začátku. Proč ještě ne, ta tráva. Herdio, ty bys strašně rád.
Vosy. Víš co, můžeš potom udělat hany nuggets, oni tě strašně moc healujou. Máme stány na healování. Tyvo, hany nuggets jsou brutální. Ty jsi nikdy nestaral o... Nemáme stan. Dal jsem vám tam matroš na ten stan, stačí k tomu tři klacky a můžete si udělat stan a já... Hej, narvi tam toho ptáka. Tak a teď mu to dám. Nice. Další. Hej, ty jsi udělal další lasagne, kámo. Maxi. Díky za 50 korun. No. Proč děláš lasagne pořád? To byly lasagne, lol. Jo, tak jsi udělal monster lasagne. Lol, fail. Neříkej to Herdinovi, ty vole, bude na straně ještě. A to je špatný monster lasagne? Jo, to, ne, ti, to ti prostě ubírá HPčka ještě ke všemu. Ani aha, tě to nenakrmí. Mohu dělat meatball, že dělal monster lasagne. Můžeš to dávat tomu, že jo? Třeba prasatu. Takový handicap. Maxi, že ty máš zase nízkou sanitu. No? Trochu. Prosím, už neuděláte ten stun! Já nevím jak. Já musím jít, já budu explorovat. Já už se vracím, děti, já už se vracím. Už se vracím, jo? Ale tady. Jsem... Pětkrát silk. Nejdřív dělají ty injekce. Pak můžeme dělat nějaký... Kamu, jakým způsobem si tady nechal věci na stan, když tady nenechal fucking lana? Lana jsou tam taky na zemi. Na zemi? Přesně tři lana jsem tam nechal. Buď to je bug sebral... A proč to necháváš kurva na zemi? A proč ne? Protože tady jsou negři v noci. Ti to nekradou. Lana ne? Ti nikdo nekrade. Já prostě tady nejsou, tak to musel sebrat bugs. Pak si máš u sebe tři lana, prosím tě. Pak si. Pak si. On je u sebe má, on mlčí, protože se bojí, že ho zase seřvu. To nechce přiznat. To, povídej. Máš u sebe tři lana? Čtyři. Proč jsi se bral? Říkal jsem, ať si to uděláte ten stan, dej to ve Dreamu, ať udělá stan, ať už ti kurva nešíbe, jo? Ty jsi šel hledat vosy? Když máš ne, málo HP a šíbe ti? Tu sanitu, ty vole. No ty tak proč udělej ten stan, co to s tím spravíš, kurva? Nemám rád stan, já nerad spím stan. You mad, bro? Jo, tak jinak, hodně štěstí lidi, jestli budete ještě hrát a uvidíme se zítra zase nebo nikdy. Jako chvíli ti ho nebude muset krmit, to je taky fajn. Ježiši, ok, zatím na nic, čus. Čau. Čus. Jo, konečně! Chvíli ho nebude muset krmit. Ty, ať už mu kručí břiště. Herdinius Savage Roar.